Laťka je nastavena na 137 cm. No, to už, no. A houpejte se! Hop, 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 hop! Jo, to dá! Pojď! Jo, akorát teda. Volej. Tak si dáme pak vodnici. Tak, vodnici to spraví. Takhle mě nikdo vidět nemusí. Tady někdo chodí do fitka. 2 minuty 10 máš. Myslím, že pak natáhne mě jednu. Dvě minuty. Taková zimnice, ty jo. Pojď mi důl. Pojď mi důl. Jako víš, že jsi sádlo, pojď. Prosím vás, kde pracujete? V kanceláři. Tady je mapa. Děkuju. Čau, dobrý. Děkuju. Já to viděl. Neviděl. Víš, jak nám jezdíš na servis, he? Ale první místo má Petra s časem 5 minut 30!